Hezký večer ze studia ve Svitavách. Hitpoint.cz samozřejmě streamuje semifinálový den European Masters v League of Legends. No a máme za sebou úvodní duel. Misfits Premier si bez problémů poradili s oslabenými Madrid Lions, jak už jsem tady říkal v úvodu. Trošku mě až smutno, že ty madridští lvy dostali takhle nasekáno. Obhájci trofeje prošli stejně jako Misfits Premier z play-inu, podobně jako SK Gaming Prime. Už jsem to tady opakoval, tři týmy z play-inu jsou až v samotném semifinále. No a teď tedy můžeme pogratulovat Neonovi, který zahrál skvěle. I za tu Kaisu mu to šlo velice dobře. Už po druhé ho tam Hiva skvěle suportil za Morganu, což já samozřejmě ocením, protože v bronzu 4 teď za tu Morganu jsem hodně hrál. No a co k tomu dodat? Vy můžete hlasovat na naší skupině LOL eSport CZSK o nejlepšího hráče, tady téhle BO trojky, kde francouzský celek zvítězil celkem hladce 2-0 nad španělskými Madrid Lions. Máme tam samozřejmě Neona, máme tam Lidera a Hivu. Lider se teď taky ukázal skvěle na té Irelii a sekal tam hráče týmu Madrid Lions. V rozhovoru jste mohli slyšet, že hráči týmu Misfits Premier tušili nějaký ten cheese, protože oslabený španělský celek vlastně ani neměl co jiného předvést, aby prostě zahrál bez Jopy. Samozřejmě top lanera, který nedostal bohužel víza do Anglie, tak hrál Palance, no zkoušeli různé laneswapy, zkoušeli Nocturna a tak dále, ale nakonec jim to nevyšlo. Ale všechna čest, určitě nic příjemného, jak pro organizaci, tak pro samotné hráče. Já si myslím, že ale Jopa udělal skvělý dojem a myslím si, že třeba by se mohl objevit někde v nějakém akademii týmu a nebo na tryoutu v LEC. Tam teď právě třeba bude chtít mířit Aleš Fries Knižínek, který se vrátil do Čech. Pokud sledujete jeho sociální sítě, tak to jistě víte. Pokud ne, tak určitě mu tam dejte nějaký like a follow. No a Aleš společně s Tearwolfem a ještě se Zenem, což jsou hráči týmu Splice Vipers, mají povoleno hledat si další příležitosti. Mohou se teď do off-season zapojit do nějakých různých lig pod jinými týmy, anebo zkoušet tryouty a různé právě tréninkové kempy v podání LEC nebo LCS týmu. Takže Aleši, jak jsem psal na naší facebookové skupině, držíme palce, ať to dopadne. Další zajímavé změny se dějí i na české scéně. Možná jste si všimli, že postupně ESUBu, která 2 roky tady dominovala naši domácí Masters Ligu, opustil jak Saulius, tak Camilius a teď nakonec i Savior, který hledá taky nějaké angažmá. Proslýchá se právě, že to bude i nějak pokračovat, protože kluci dokončují školu a budou chtít konečně hrát na full time. Takže držíme palce. Zároveň teď i v jedné české soutěži právě ESUBa oznámila, že tam budou snad zkoušet štěstí samotní šampioni z AS Trenčín, jmenovitě to byl Vondro a Jejky. Takže těžko říct, jaké ty šachy budou na domácí scéně. Vy se samozřejmě na letní Masters Ligu můžete těšit od konce července. Takže pokud si věříte a myslíte si, že byste měli na to hrát mezi těmi nejlepšími hráči a týmy československé scény, tak trénujte. Máte vlastně květen, červen na to, abyste na sobě zamakali. V červenci budou kvalifikace a potom opět jedeme Masters Ligu. Na konci srpna tady za mými zády, s největší pravděpodobností, nechte si to pro sebe, bude další Legends s pořadovým číslem 4, kde se bude rozhodovat o tom, kdo bude reprezentovat domácí scénu. Podaří se nám konečně vyhrát zápas v základních skupinách? To je otázka, na kterou doufám, že získáme odpověď právě v průběhu léta, spíše konce léta, a snad už se to podaří. Ale samozřejmě konkurence je tvrdá. Ale bylo by to fajn, protože například už jsme tady zmiňovali portugalský tým For The Win se skvěle prezentoval, severští Ventus, kteří málem porazili Fnatic Rising, které budeme vidět v tom druhém dnešním semifinále proti SK Prime a tak dále. Takže bylo by fajn, kdyby nějací ty čeští hráči zůstali a viděli jsme tady opět kvalitní sezónu, ta minulá stála za to. Bohužel v Evropě to zatím nestačilo. Takže já vám moc děkuji za podporu a doufejme, že se tady sejdeme opět v tak hojném počtu. Co jsme dostali od ESL produkce zprávy, tak se bude začínat Accelerated Schedule, což znamená, že je to ta zrychlená verze harmonogramu, takže se nebude začínat v 7, ale bude se začínat zhruba do půl hodinky, takže nikam neodcházejte, dejte si nějaký rychlej aram a hlavně pokud nemáte ještě follow na našem Instagramu hitpoint.cz, tak to udělejte, protože už pouze 5, co jsem se naposledy koukal, nám chybí fanoušků, aby jsme prolomili
splnili tu hranici magickou 10 tisíc, aby jsme mohli swipovat. A díky tomu, že budeme moct swipovat, tak vám tady budu moct takhle rozdat. Máme 5 skinů od každých, který nám tady zbyli z Legends. Je to Coven, Camille a High Noon Trash. Takže myslím si, že celkem solidní skiny. A jakmile prolomíme hranici 10 tisíc, tak sledujte náš Instagram, dáme tam nějaký post a do večera si vylosujeme nějaký výherce. Takže třeba kromě toho, že se podíváte na skvělý lolko na Hitpoint Twitchi, tak si ještě budete moci aktivovat nějaký pěkný skin. Takže já vám moc děkuju. Samozřejmě běží i soutěž na našem Facebooku o herní monitor ROG Swift. Takže děláme opravdu maximum, abyste si společně s námi ty streamy užili. Tak snad ceníte, napište mi zase feedback, jak moc nerozumím lolku. Mějte se krásně a zatím čau. Vidíme se na druhém BO3 semifinálovém duelu Evropského poháru European Masters. Fnatic Rising, kteří reprezentující domácí ligu, proti nim němečtí SK Prime.